intimní zážitek. Takže ahoj, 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 tady Martin. Intimní zážitek. Už z toho samotného slova intimní mě mrazí. Víte? Protože intimní znamená něco soukromého. Ano. Ale já bych se s vámi o ten svůj jeden z nejintimnějších zážitků chtěl podělit. Sex s dívkou. Ano. Všichni už z mých videí víte, že jsem gay, že mám partnera a blabla a blabla a blabla. Nějak mě zlobí čočka. Že nosím kontaktní čočky a tak dále. Ale i já jsem si, když mě bylo 16 let, vyzkoušel, jaké to je mít sex s dívkou. A musím říct, že to byla docela hezká holka. Já jsem v té době byl také docela pohledný chlapec. Takže jsme si řekli tenkrát na škole, asi jo, asi OK. Jezdil jsem do školy MHD zhruba tak stejně jako většina z vás, jestli mě sledují nějací studenti, studentky. Tak ano, i já jezdil MHD. No a ona seděla takhle v tom autobuse vždycky a já několikrát se mi stalo, že jsem jako nad ní stál, držel jsem se tyče. Jo, tak jsem koukal také dolů. Docela hezká holka. Dneska už vím, proč se mi tak líbila. Protože neměla skoro žádný prsa. A měla takovou fakt jako klučičí postavu, tak to bylo možná to, co mě na ní uhranulo. A řekli jsme si, že spolu jako začneme asi chodit, nebo já nevím. Párkrát jsme se dali do řeči, my jsme jezdili stejným autobusem do školy. Potom jsme spolu trávili i čas třeba ve škole, ona byla sice v jiné třídě, ale to zase takovou roli nehrálo. No a pak jsme jeli k ní, ke mně. A jednoho dne, když jsme byli u ní, tak jí už bylo 16. My jsme byli pár měsíců od sebe. Jí už bylo 16 a mně za týden bude 16. Jo? A bylo to takový, jo, hezký. Vlezli jsme do postele a měli jsme sex. Víte, někdo mi řekne, seš gay, jak si mohl mít sex s dívkou? A na tohle já vždycky odpovídám. Sex je jen pohyb. Mechanický pohyb, to můžete mít s kýmkoliv. S klukem, s holkou, s ovečkou, s topením třeba, jo, taky jsem viděl kluka píchat topení, docela pěkný pohled. A tak. Takže sex je mechanický pohyb. Důležité je, co vám ten sex řekne tady a tady. Protože když tady a tady jste spokojení, tak je to přesně to, co je pro vás. Takže ano, i já jsem si vyzkoušel sex s dívkou. Byl to sex prostě, nebylo to špatný, jo, nemůžu zase říct.
ale tady a tady mi to nic neřeklo. Nic, nic. Úplně prostě, jak kdybych sbíral houby v lese, nebo maloval stěnu, nebo něco. To je takový mechanický pohyb, jednotvárný. Nic mi to neřeklo. A teď obrovské tajemství. Prvního kluka se vším všudy jsem měl, když mi bylo 13. A teď mě vyhejtujte. Ne, takže to byl takový první zážitek s dívkou. První a poslední zážitek s dívkou. Ale mám ještě jeden takový zážitek, ten je až takový hororový, jako jo, kdy se o mě pokoušela kamarádka, která mě zná celý život. Od dětství, od takhle malýho, asi tak. Takže pokud byste chtěli znát a vědět, jak to probíhalo, i tenhle zážitek, který byl pro mě už jako pro 18-letého homosexuála, naprosto zdrcujícím zážitkem a já jsem věděl, že prostě jsem gay a utvrdilo mě to v tom, že ano jsem, tak mi napište do komentářů nebo mi písněte na e-mail, na Insta, kamkoliv. Kontakty jsou v popisku videa. A já se s váma o něj podělím. Takže to byl takový můj trošku intimní zážitek s dívkou a poselství tohohle videa je v tom, že můžete být gay. Ale určitě to můžete i zkusit s tou dívkou. Já doufám, že to bylo dost srozumitelný. Prostě jsi-li gay, nezoufej. Jsi-li lesbička, nezoufej. Jo, prosím tě. A jsi-li hetero, nezoufej. To je v dnešní době úplně normální. Takže ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin.